BVP-2 je lehké bojové obojživelné pásové vozidlo s vysokou manipulatelností s pancerovou ochranou. Je určeno k ničení pancerovaných cílů, včetně tanků, vrtulníků a v neposlední řadě i k ničení živé síly. Je vybaveno kanonem 2A42 s přaženým kulometem PKT a odpalovacím zařízení pro protitankové řízené střely. Tohle je BVP-2, bojové vozidlo pěchoty 2. Je to náš hlavní mobilní prvek tady v Hranicích, co se nachází. Váha celého vozidla 14 tun, délka 6735 mm, výška po zaměřovač 2250 mm, šířka 3150 mm, takže je to celkem pořádný kus vozidla. Ve vozidle se nachází 9 osob, z toho 3 je teda osádka, řidič, který má své místo vepředu, střelec operátor má své místo na levé straně ve věži, vedle něho na pravé straně je velitel a dalších 6 lidí, takzvaný roj, ten má své místo vzadu, kde je to rozdělené na dvě části, pravá a levá, 3 lidi vpravo, 3 lidi vlevo. Velkou výhodou vozidla je to, že je na pásech. Díky tomu má velkou průchodnost s terénem, dokážeme překonat i vodní toky, rybníky, jezera, nemáme problém v průjezdnosti téměř s ničím. Vozidlo, když vjede na vodní hladinu, tak vlastně jediné, co nám ho pohání, jsou ty pásy, na kterých záleží, jak moc jsou sjeté ty návarky, které nám vlastně pohání vodu podél celého pásu, usměrňují nám ji tady do těch hydrožeber a jenom díky tomu celé vozidlo plave. Zde můžeme vidět vlnolam, který nám vlastně slouží k tomu, aby se nám voda, když vedeme do vodní překážky, nepřelila přes tu kosu, nezaplavila nám ejektorky, odkud je schopná se nám dostat do motoru a znehodnotit tak celý motor. Samotný vjezd do vody je rychlý, ale příprava celková, aby se nestalo, že vozidlo dojde k poškození, tak většinou trvá, celý den se tomu dá obětovat, než se zatěsní všechny netěsnosti. Připraví se blatníky, připraví se plováky, které se uchycují vlastně kolem věže. BVP-2 má stabilizátor kanonu, díky tomu můžeme střílet zhruba při rychlosti 5 km v hodině, dokážeme zasahovat cíle do vzdálenosti 2 km. Zde máme 30 kanon, spřažený kulomet 7,62, protitanková řízená střela prostoru věže, kde je střelec operátor na svém místě a velitel, který si celé BVPčko vlastně řídí. Vzhledem ke stáří toho vozidla bych řekl, že dneska už ty slabší stránky převládají, byť stále je to vozidlo, které má výbornou manevrovatelnost v terénu, rychlost přesunu i tu palebnou sílu, nicméně z těch slabých stránek určitě spojení a prostor pro tu samotnou osádku. BVPčko má celkem 5 nádrží, kde se nachází ve dveřích, jednu centrální, která se nachází za zády a dvě, které se nachází pod klukama, kde sedí. Když si vezmete místo pro tři pořádné chlapy s nějakou výbavou, materiálem, výstroji, výzbrojí, helmou tu opravdu moc není. Mezi hlavní nevýhody je špatná viditelnost BVP, kdy střelec nevidí na pravou stranu a velitel zase na levou stranu. Tady můžeme vidět místo řidiče, odkud celý vůz řídí. Toho místa tam taky opravdu moc není. Jsou tu periskopy, přes které se z bojové polohy dívá, takže fakt tam moc toho vidět není. Doprava člověk nevidí vůbec, musí spoléhat na toho velitele, který ho navádí nebo usměrňuje, kde potřebuje jet. Mechanizovaný prapor je vlastně hlavní manévrová síla armády. Myslím si, že součástí 7. mechanizované brigády vystupuje v současné době na výsluní díky tomu, že bude v budoucnu přezbrojen novými pásovými vozidly CV90. To znamená, že naše deklarace vůči alianci je jasná. Je to těžká mechanizovaná brigáda, které jsme součástí. No a samozřejmě to velké devizum je, že vlastně tyto vozidla nepotřebují cesty, nepotřebují je vyhledávat a tyto vozidla si tyto cesty tvoří sami, což je obrovský plus v rámci toho členitého terénu, kde můžeme působit bez ohledu na jakoukoliv komunikaci.